Tradiční vánoční košt Mladý vín v Dolních Bojanovicích ukázal, v jaké fázi vývoje se mladá vína ročníku 2022 nacházejí. Vinaři z vinařského spolku Dolní Bojanovice se sešli v obecním domě, aby vína společně s veřejností zdegustovali a případně si i poradili. Podstata toho koštu je v tom, že vlastně jak máme vlastně dva měsíce po vinobraní asi a ty vína se nějakým způsobem vyvíjí. A my jako vinaři si chodíme po sklepech a chutnáme to, zjišťujeme, co je špatně, co je dobře, jak se to bude dál vyvíjet. A my jsme toto vlastně chtěli přenést jak kdyby na veřejnost, jo, aby i ta veřejnost nám mohla toto ochutnat. Takže ty vína jsou vlastně v takovém hrubém stavu, ještě mnohdy zakalené. Jo. Takže aby oni viděli, jakým způsobem se to vyvíjí, protože my potom máme tady na jaře košt, jako velký místní, a tam je potom možná vidět ten pokrok. Jo. Kdo prostě se tomu vínu věnuje, tak potom uvidí ten pokrok, jakým způsobem prostě je to víno vlastně pracuje. Když byste mohl popsat, co nyní vlastně ta mladá vína nebo ta vína ze sběru letošního roku, co mají za sebou, tak v jaké fázi se nacházejí? Tak oni vlastně jsou v také fázi čiření, jo? Tam je to vykvašené, ty kaly se dají, takže vlastně není to úplně jiskrné, ale je to, dá se říct, že vlastně buď už vyčeřené, nebo se to čeří. Co by jako dobrý vinař v této fázi měl teď udělat, jako aby vlastně z toho bylo dobré víno nebo výborné víno, tak jakou má možnost to nějakým způsobem ovlivnit? To v této fázi je nejdůležitější ta kontrola, protože to je vlastně fáze, kdy se dá ještě hodně věcí jak kdyby korigovat. Jo? Takže jakmile třeba zjistíme, že tam je nějaký pach, jo, nebo on ten pach bývá asi takovej nejvíc, nebo je to zarusené nebo nějakým způsobem, tak je potřeba s ním pracovat, jo, prozdušňovat to. Po případě, když je tam nějaký defekt, tak tam je vyloženě potřeba udělat nějaký zásah, protože zásah v této době ještě může tomu vínu pomoct. Jo. Pak už, jak už to bude v té fázi hotového vína, tak tam už potom už se nic neudělá. Vinařský spolek a myslivecký spolek z Dolních Bojanovic úzce spolupracují a vzájemně si pomáhají při akcích. Co jste dnes pro vinaře připravili? Připravili jsme gulášek. Ingredience vám prozradí šéfkuchař Peťa. Takže to je velice jednoduché, je to srnčí guláš, kotlíku v podstatě a to je všecko, ty ingredience jsou tajné. A ještě se zeptám, jak myslivecký spolek Dolní Bojanovice spolupracuje s vinaři z Dolních Bojanovic? Tak jak všechny spolky v rámci dědiny spolupracujeme velmi úzce, takže na naše akce zveme vinaře, aby nabídli jejich vzorky a na oplátku potom my třeba nějakým guláškem se účastníme jejich akce třeba koštu, jako dneska. Mezi myslivci se najdou i vinaři. No dá se říct, že jo. Zrovna já teda jsem vinař, ale malej, takže mírně spolupracuji. A na dnešní výstavě nebo vlastně ochutnávce máte tam i svá vína? Určitě tam jsou i moje vína, ano. Dal jsem tam asi 3 vzorky. No. Můžete říct, jaké odrůdy? Tramín, rulanské bílé a rosé z Portugalu. Jaká vína byla na koštu nejvíce zastoupená a jaká je typická odrůda pro Dolní Bojanovice? Tak nejvíc je tady muškátu. Je to tím, že vlastně ten muškát je víno, které je udělané kdyby nejdřív. Jo? Ono to patří mezi svatomartinské, takže to víno, takové ty vína Turga, Miller Turga, muškát a takové ty voňavky, tak to je zastoupená nejvíc asi tady. Jinak kdybyste mohli jmenovat typickou odrůdu pro Dolní Bojanovice, tak kterou byste jmenoval? Tak to je jednoznačně Riesling Rýnský tady pro Bojanovice, ten má tady obrovskou historii a máme je taky zastoupené, akorát teda oni, to je to víno takové na delší čas, takže nebude to taková moc, neříkám, že to nebude dobrá ochutnávka, ale to víno je hodně hrubé a hodně ještě kyselé, takže je to odrůda, která potřebuje strašně moc času, je to potenciální odrůda. Čím je typický Riesling Rýnský pro tuto oblast Dolní Bojanovice? Tak on má vlastně historii v tom, že to víno tady kdysi bylo dováženo na císařský dvůr do Vídně a má takový zvuk a jednak i ty podmínky pro to tady máme velice dobré, takže už z toho historického hlediska i z toho hlediska vlastně toho zemědělství tady, tak ta hodnota se sem vyloženě hodí. A kdybyste ho ale mohl popsat v chuti? Tady hodně bývá takový ten lipový květ, ale jak jste vzpomínala ty petrolové tóny, tak ono to tam většinou spadne nakonec, jo? Že vlastně se to tam dostane v té fázi uležení. Ale jako takový ten prvotní nebo ty první, když je to mladé, tak hodně takový ten lipový květ, meruňky tam bývají, tak to. Na jakou další akci dolnobojanovských vinařů se můžeme těšit? Naší největší akcí je místní výstava vín, která se koná 25. března 2023 tady v obecním domě Dolní Bojanovicích. A já bych vás za bojanovské vinaře na tuto akci srdečně pozval.
byste to věděli, kdybyste to věděli, hej, jak je já, já. Kdybyste to věděli, kdybyste to věděli.